Hledáte ideální místo pro svůj nový domov, chalupu nebo investiční příležitost? V obci Mšeno pro vás máme jedinečnou nabídku. Dům 4+1 je určen ke kompletní rekonstrukci a díky tomu, že se nacházíte v turisticky zajímavé lokalitě, lze využít k trvalému bydlení, ale také jako chalupu. Dále se vybízí nemovitost přebudovat na 4 byty nebo penzion. Na pozemku o úctyhodné ploše 1421 metrů čtverečních můžete zbudovat bazén, zahradničit nebo jen relaxovat. V obci Mšeno naleznete školy, školky, lékárnu i restaurace. Máte zde také vlakové nádraží s přímým spojením do Mladé Boleslavi. Nebudete-li se chtít starat o svůj bazén, můžete se chodit osvěžovat na krásné koupaliště ve stylu Art Deco, které je nedaleko domu. Okolní přírodu CHKO Kokořínsko, známé jako Máchův kraj, si zajisté zamilujete. Krásné lesy, pískovcové skály nebo hrad Kokořín. To vše máte hned za domem. Tak neváhejte a přijďte se na tuto zajímavou nemovitost podívat.